Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Pustíte se do akce a buďte autorem knihy svého života. V našich životech občas nastanou okolnosti, které působí naprosto beznadějně. Pokud opravdu chceme, můžeme to však změnit. Jak? Prostě se pustíte do akce. Odkaz na náš článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.